Přátelé, dobrý den, máme pondělí 19. hodinu a čas, kdy společně usedáme k tomu, abychom si dali pivo s nějakou zajímavou osobností. Já jsem využil toho, že v Lounech se otevírala nová tribuna, byl u toho Siegl tým a můj televizní kolega, expert Horst Siegl v čele tohoto týmu. Sigi, ahoj, já tě zdravím. Nazdar, kamaráde. Tohle pivo je samozřejmě pro tebe. Ahoj, já tě zdravím. Taky. Začneme... Počkej, jenom je dřív. Musíš se napít. Ne, jenom teplota a... Ty se klidně napij. Je to v pořádku? Je to v pořádku, je to vidět krásně, to je nachlazený, dobrý. Tak ty jsi mě začal tím, že jsi mě chtěl chytit, já tě taky chytím. Ty jsi po zápase vyhazoval žvíkačku. Jak je to možné, že jsi hrál se žvíkačkou? Hele, člověče, já jsem docela byl i zvyklý i v lize někdy. Jakože jsem jakoby takový, ne, že bych měl rituál, já jsem meritoval to, že jsem si vždycky obouval vždycky první pravou botu. A to mě drží do teďka, že nikdy jsem nezačal obráceně. Ale to je jakoby v civilu, když mám ven, tak si beru vždycky pravou a když mám kaničky, tak si dávám pravou. No tak to mě drží, no a nikdy jsem si dával jakoby žvíkačku. A my jsme si dávali, když jsme hrávali, tak jsme dávali cukr, Alpa. Ježiši. No. Takový ten fresh luft takový. A kdy jsi na tohle přišel? To bylo, když jsi se narodil v Abrtamech, že jo, pak si začal v Karlových Varech. Jo, že tam měl takový ten vzduch. A nebo tě zkazila až Sparta? Já jsem ten vzduch právě přinesl do Sparty, že jo, takový ten horský vzduch z těch Abrtam, takže jsme si dali tu Alpu s tím cukrem. Hmm. Později jsi byl fotbalista z velkého města. Jak tě změnila Sparta, když jsi přišel do Prahy? Tak já si myslím, že mě změnilo asi jakoby ten klub. Protože jsem přišel do top klubu a přišel jsem jako malý ucho a nakonec jsem zjistil, co to je za klub a co vlastně pro ten tým musíš udělat, nebo pro to mužstvo, nebo pro tu značku udělat a byl jsem součástí a jsem rád, že jsem vlastně byl součástí těch 15 let. A to už jakoby nejde odpárat a nakonec jsem rád, že jsem i vlastně pro tu Spartu, jsme udělali tolik titulů a toho dobrýho jména Sparty, takže já jsem rád, že jsem byl součástí. Já mám pocit, že Sparta... Nebo jsem, no. Ne, seš stále. Já mám pocit, že Sparta změní každýho. Ono to není jenom tím, že přijde hráč do Sparty, ale on přijde vlastně do velkého města, podepíše úplně jinou smlouvu, než na kterou byl zvyklý. No, my jsme podepisovali jiný smlouvy. Jasně, ale dá se ve Spartě zůstat v uvozovkách normální? Tak jako... Nebo musíš načichnout těmi maníry? No, tak maníry, tak jako záleží v jaké době, že jo. Tak my jsme taky měli maníry. Já jsem rád, že za nás byly ty maníry, že nebyly mobilní telefony, že jo. A nakonec, že to bylo takový jakoby i v poklidu. Ale hlavně to, že tě změní to, tam ta mentalita, že zkrátka musíš vítězit, jo. Takže to si myslím, že je ve Spartě jako nejlučitější, že zkrátka tam se musí. A když jako na to nemáš, tak tam nemáš co dělat. No, takže to si myslím, že je velký rozdíl vůči třeba nebo proti ostatním týmu, že zkrátka ve Spartě, když na to nemáš a nezvládáš ten tlak, tak zkrátka tam nemůžeš hrát. Fotbal se hraje na góly. A tvojí jedinou dokonalou vlastností bylo dávání gólu, protože neuraž se, nikdy si nebyl nejběhavější, nikdy si nebyl nejrychlejší. No. Na kličku bys potřeboval Václavák. No. Ale vždycky si dával nejvíc gólů. Už to bylo takhle od mládí? No bylo. Já jsem nikdy nebyl takový nějaký zaundior nebo hrabila obránce. Já jsem vždycky byl ten na hrotu. Vždycky jsem chtěl... Měl jsem radost z toho, že se zavlní ta síť. Takže pro mě to jako... No to mě nabíjelo. Takže to mi zůstalo. Trošku jsi mě urazil s těma naběhanýma věcma a sprintama. No, ale vonilo mi to, vonilo mi ta třešnička, že vlastně jsem ty góly dával, no, takže a docela mi to zůstalo. Teďka teda jako už jako moc nekopu, kopu spíš, nebo do peřin tak kopu, ale jsem rád, že můžeme rozdávat radost jakoby dál i vlastně po té konci kariéry. Pohyb v pokutovém území by si mohl vyučovat. Tebe to někdo učil, nebo to máš prostě daný od Pána Boha? Hele, ono to jsou takový spojitý nádoby, jako musíš tam mít to A a i to B, takže vlastně A jsem měl asi od, já si myslím, že i po tátovi, protože teďka už vlastně můžu jenom děkovat nahoru, že vlastně mě vlastně přived na svět a že mě něco naučil. A to B je to, že jsem vyrůstal v tom týmu, nebo už od malička, že jsem měl ten čuch na gory, nebo oni říkají furt rypák, že mám, já nebudu moc z profilu radši, jo, takže že jsem měl ten čich na goli, takže to mi zůstalo. Ale jak jsem říkal, potřebuješ tomu ty spoluhráče, protože
Já si myslím, že nejsem ten typ, kdyby si všechno něco vypracoval, takže potřebuješ k tomu ty kluky, který ti ty šance připravují, to je ze strán, nebo ty průnikové přihrávky, takže to já jsem potřeboval k tomu ten tým a pak tě dělá takovýho toho hráče, který dává góly. A kdybych ty dokážeš prostě napsat ten výsledek. No ano, děkuju, hezky. No, ale si potřebuji vykompenzovat to, jak jsem porazil s tím vyháním. Ne, ale fakt to tak je, že vlastně fakt je, já si myslím, že jediný člověk nebo jediný hráč na světě je ten, který si může dělat sám, to je Messi. Podle mého názoru. No, jinak každý potřebuje k tomu ty svý spoluhráče. A já si myslím, že dva hráči trošku vybočují z toho normálu, a to je Ronaldo a Messi. A Messi si to dokáže vytvořit, Ronaldo potřebuje k tomu ty spoluhráče. Jo, takže on potřebuje ten dobrý balón, aby utek a není takový, aby si to sám vytvořil. Vyzkoušel jsi zahraniční angažmá v Německu, v Kaiserslauternu. Já se teda nadechnu. No to si klidně můžeš, poslouchej, protože já se budu ptát, proč jsi tam nevydržel díl, nebo respektive proč třeba to tvoje zahraniční angažmá nebylo úspěšnější. Je to o čem jsi teď mluvil, že k tomu potřebuješ, aby i ti tvoji spoluhráči chtěli, aby ty si dával ty góly. Aby byli, jako myslíš, že aby byli na stejné vlně. No, to je, jo, tak jako potřebuješ, ale jako já jsem tam byl dobrý spoluhráče, ale byl to takový zapeklitý rok, že zkrátka já jsem odešel po třetím kole do Německa, potřeboval jsem změnu, chtěl jsem tu... Ty jsi vlastně neabsolvoval ani přípravu, no, že jo? No, chtěl jsem tu změnu a měl jsem tu smůlu, nebudu říkat smůla, to je jako... Zkrátka už je to pryč a nemá cenu koukat zpátky. Ale to, co mě provázelo ve Spartě předtím, tak to v Německu jsem měl smůlu v tom, že zkrátka ty šance, které jsem si vypracoval, tak jsem je nedal. Jo, a to vlastně byl první zápas hned, já jsem přišel ve středu, v sobotu jsme hráli ve Frankfurtu, já velký dvě šance, šlo to vedle tyče, pak druhý zápas, řeknu to blbě, zrzavej Kahn, Oliver, mě vyčapal doma s Bayernem, jo, a pak najednou v půlce sezóny přišel nový trenér, že jo, takže už tak chtěl třeba jiný hráče, a já jsem vypadl z toho základního, z té základní sestavy. No a nakonec Kaiserslautern sestoupil ten rok, což to je taková kaňka v té kariéře. Ale zase byla výhoda... Zase pořád o něco hraješ, jo? Máš 12 titulů, já vím, sestu v Kaiserslauternu. Jo, ale byla výhoda to, že já jsem byl jenom na hostování, takže já jsem se vrátil zpátky do Sparty a vrátil jsem se a zase jsem dával góly. Takže nech si říkat, že jsem byl spjatej, nebo že to tak mělo být, ale asi to tak mělo být, že jsem se vrátil do Sparty a zase jsem dával góly, byl jsem král střelců dvakrát hned. Takže nemůžu si stěžovat. Ale bylo to takový, jakože ty kluci tam byli skvělí. Já vzpomínám na Andy Bremeho, který byl fantastický hráč, jako i jako člověk, a můžu mluvit jako i o dalších hráčích, s kterými jsem se potkal v Kaiserslauternu. A vyhráli jsme německý pohár, kterýmu jsem i pomohl brankou. Nádhera. Takže jsi plnohodnotný ďábel z Betzenbergu. No, Betzenberg, no. Ale já na to vzpomínám hrozně rád, protože město 60 tisíc obyvatel a chodilo tam 50 tisíc lidí, že? Takže v to okolí tam jezdilo a ta atmosféra, nebo ta německá liga, to byla skvělá. A ve finále můžu říct, že Pavel Kuka trošku dopomohl k tomu, že jsme se stoupili, protože rozhodující zápas, myslím, že to bylo v Leverkusenu, a on byl tutovou šanci, nám stačila remíza, my jsme prohráli a spadli jsme, no, ale to vůbec, to si dělám jakoby srandu. Tohle jsou věci, které fotbalový život přináší. Ne, já jsem měl výhodu, že tam byly ty dva hráči, ať Pavel Kuka nebo Míra Kadlec, které mi vlastně pomohli i v té adaptaci, ale zkrátka předtím měli titul, pak jsme se stoupili, pak zase postoupili. Takže to je takový ten fotbalový život. Hele, ty jsi po kariéře vytvořil trenérskou dvojici s Pepou Chovancem. Měli jste spolu několikero angažmá v Česku, na Slovensku. Jaký je fotbal na Slovensku? Vůbec, já myslím kvalita hráčů, ale myslím obecně. Ještě bych to možná zkrátil, ještě bych řekl jednu věc. Já jsem vlastně se musel rozhodovat, jestli skončím nebo neskončím, ještě jsem mohl hrát. A nakonec jsem přijmul nabídku ze Sparty, která přišla. Vlastně s Míšou Bilkem, aby jsme pomohli Spartě, nechci říct, jakoby byly to špatné výsledky. Vlastně, a to je zase takový to, že někdo musí skončit, já to nemám rád, a musel skončit Standa Griga, můj bývalý vlastně kamarád a útočník, ano, s kterým jsem hrával, musel skončit a přišli jsme my. A my jakoby v úzovkách z toho špatného na neu jsme ten tým dali do nějaký latě a vyhráli jsme titul i double. Takže já jsem musel skončit a s tím Míšou jsme si myslím, že jsme utvořili dobrou dvojici nebo trojici, že tam byl Zdenko Frtěla a on zastýskal v čele s Pepou Chovancem, který byl vlastně sportovní ředitel. No a nakonec potom Míša odešel i sám, druhý rok jsme neudělali titul a byl jsem s Pepou Chovancem. A pak jsme šli, měli jsme takovou tu štaci, jak si říkal správně, já bych řekl, ta slovenská liga,
Mně se to líbilo, protože poznal jsem jinou mentalitu, i ty ligy, i těch lidí, i když maminka byla Slovenka, takže jsem to trošku znal. Ale byl to Rožumberok, kde jsme byli tak nějak, to byl takový ten domácí klub, jo, a já jsem tam přišel a říkám, to je skoro podobný stadion jak v Příbrami. No a majitel Filo řík, tak to byly moje naštvaný, že jsem řekl, že to je jako v Příbrami. A ty, dovolil dost? No ale ono ty tribuny byly úplně stejný, ale mně se to líbilo, protože jsem v Příbrami působil jako hráč a mě to připadlo úplně stejný. No a oni byli naštvaný, že jsem je přirovnal k Příbrami. Jasně. A ve finále oni, to už je kolik let, že vlastně oni víc nemůžou, protože maximálně to je třetí místo, co jsme vlastně udělali my, pak tam byl Jirka před náma, Přema Bičovský, Míša Bílek, jo, Komněcký, ten tam udělal titul. Takže těch hráčů, nebo těch trenérů a hráčů tam bylo hodně. Ale je to takový domácí typ, jako Milan Filo, majitel, ale víc to už jako nejde, tam už to nejde dotáhnout. Nakonec jsme šli do Slovanu Bratislava, kde to bylo skvělý. A škoda, že jsme se nedožili toho, že tenhle nový stadion, že tam chodí lidi. Hráli jsme v tom exilu na Interu Bratislava. A zase představy, majitele byli samozřejmě jiný, my jsme přišli, vyházeli jsme skoro všechny cizince, hráli domácí hráči, všichni nám fandili, jo, a najednou se to tak vyčistilo, bylo to skvělý, no a přišel k tomu mladý kmotrik, který fotbalu vůbec skoro nerozumí, nebo možná vůbec, no a my jsme se to potom museli rozloučit a najednou vidíme zpátky, za mnou zase cizinci. Ale já si myslím, že ty kluky, který jsme my vedli, tak máme fantastický vztah a nakonec si myslím, že jsme tam byli v vozovkách i úspěšní, akorát, že to samozřejmě netrvalo díl, což mě taky mrzí, ale chodili jsme tam na hokej. Jako ale zase, ty jsi se zeptal na tu otázku, tak já na ní odpovím, teda já jsem to tak nějak rozvětvil, ale je to takhle. Je to ten level, o stupínek níž, že ta slovenská liga je samozřejmě horší, i když tam hrajou dobrý hráči. A my pak je ten paradox je to, že když se podíváš na slovenský nároďák, tak všichni hrajou v nároďáku, ty hráči, nebo že slovenský nároďák dobrý v tom, že všichni hrajou v cizině a všichni hrajou. A všichni hrajou. No ale všichni už od 18 pravidelně hrávali tu slovenskou nejvyšší soutěž, ale tohle my dva tady asi ani u piva bohužel, ne, ani u piva to nevyřeší. To ani nechci, ale mně se ten slovenský nároďák líbí, ale zase musím říct, že fakt ta slovenská liga je o stupínek níž ve všem. Víš, co mě zajímá, ty jsi trenérsky vlastně skončil tak nějak jako divně. Bylo to, snad tuším, nějakou SMS zprávou nebo kurýr, že ti doručil výpověď. Poznamenalo to nějak tvoje vztahy s Pepou Chovancem? Počkej, on tady fouká vítr, jako nebrčím, jo, ale fakt tady fouká vítr. Ale trochu ti bylo, ne? Úplně divně. Bylo mi divně, bylo mi smutno hrozně moc, protože ty si tomu klubu dal, jako, co si mohl. Já jsem mu dal jako hráč, i jako asistent a pak se trošku ne, že by se vyměl vedení, ale najednou nějaký pan Hlavica, který nevím, odkud přišel, to je jedno. Ale mi jde o ten styl, jo? To jde o ten styl, že vlastně já jsem, to byly vlastně skoro Vánoce a přijde mi týden před Vánocem, přijde kurýr a řekne, že končíš. To je takový jakoby divný, no? Místo aby vlastně ti zavolali, pojď se potkat, říci, hele, a to je, že jo, to je fotbalový život. Mě zajímá, jestli to poznamenalo tvoje vztahy s Pepou Chovancem. No tak jako aspoň trošku, jo, hodně, jo, hodně, no. Já protože jsem si myslel, že o tom věděl, a nedokázal mi to třeba taky říct úplně takhle, jak to je. A pak mi to teda vysvětlil a ty vztahy se urovnaly, ale mrzí mě to, že ta komunikace s těmi bývalými hráči, já nechci vzpomínat Karla Poborského, že jo, a další hráče, ale jako víš co, hele, co je... Kámošům přece... se hodně špatně říkají špatný zprávy. Do prdele. Pardon, ježišmarja, to jsem nechtěl. Víď, kurní, když přijdeš, tak zavolám si tě, řeknu, hele, kamaráde, je to takhle a takhle, máme jiný představy, dáš si ruku, plásnej si, říkám, hele, nejsme spokojení, nebo má to být tak a tak. Jo. A já bych to bral. Ale je blbý, když přijde kurýr a řekne ti, hele, za týden zkrátka končíš, odezdy věci, bla, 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 tak je to přece jakoby nedůstojný. Jako nedůstojný tomu, to, co jsi tam jakoby dokázal. To a jsou pravda, tam, no. Přišli tam ty lidi, kteří vlastně, ale oni podle mě necítí. To je zkrátka, a teď je otázka, kdo je navedl, jak to měli říct, nebo jak to udělat. A to jsme u toho, že jo, to Karlovi přijde tohleto, tamhleto, tak přece ten majitel, ať je to Dan Křetinský, který ho v vozovkách uznávám, mám ho rád, protože já mu kolikrát řekl věci, které ho určitě bolely, nebo nebyl rád za to, co to říkám, ale já jsem takový. Já jsem mu řekl, jak to je a kolikrát to vzal, kolikrát to nevzal, ale přece já to radši budu slyšet od toho majitele, který si s tebou sedne a řekne ti, hele, Ziggy,
Tady takhle to je, nazdar, čau. Sigi, takhle to je. Blíží se konec našeho dnešního piva. Ale my musíme, my musíme ještě vyřešit jednu věc. A to je tvoje angažmá na O2 TV v roli televizního experta. Nemáš to úplně jednoduchý. Spartani říkají, že jsi proti Spartě. Slávisti říkají, že jsi proti Slávii. Tak jak to teda vlastně v té televizi máš? Hele, já jsem rád takhle. Já jsem rád, že tady teďka můžu propagovat skoro i svoji jakoby, značku. Jo. Já jsem rád, že za mě chodí hrát jak Spartani, tak Slávisti. Tak Slávisti. Taky Dukláci, jako Laďa Vízek, Lampasáček, jo, Bohemáci, Tonda Panenka. Takže já bych to řekl takhle, já jsem, myslím si, i říkám to na 100%, jsem neutrální a chci být jakoby objektivní. A myslím si, že tak jsem, jo. Ale jestli potom někdo řekne, že jsem zapšklý Spartan, že blbě komentuju Spartu, je to jeho názor, nikdy mu to nevymluvíš. Ale ze svého srdce si myslím, že chci být objektivní, jsem objektivní. Neříkám, že mě to úplně jako naplňuje, ale jsem takže rád, bys chtěl trénovat. Jsem rád, že jsem s tebou i ve studiu taky, mám tam i dobrý parťáky, ať to jsi ty, nebo Hrdla, nebo Svěca, jo, to k tomu patří, jo, ale vždycky budu tak nějak objektivní a budu si to hodnotit, jak chci, ale nikdy to neovlivníš, protože buď se nelíbíš jedné straně, nebo druhý, a my jsme malinko trošku jako ty rozhodčí. Víš co, protože... Všechno blbě. No všechno špatně. Všechno blbě. Buď je to na tu stranu, hele, nebo na tu stranu. Ještě Gary Lineker a Oliver Kahn, ten, co tě vychytal v tom zápase Bundesligy. Tak oni to dělali, že jo, v televizi. Viděl jsi někdy? Jasně, ty byli hodně jasně. Ostrý teda. Ale víš co, ale ono k tomu fotbalu patří. Já jako nejlepší je třeba Láďa Vízek, že jo, on vždycky celý týden hltá ty naše, jakoby... komentáře, ať to je v kabině. Pak nebo... z toho udělá sloupek. A pak z toho udělá fejetonek, jo, a pak ještě řekne, Sigi říká, ale jo. Takže on to takhle pochytí všude okolo a pak z toho udělá fejeton. Jo, takže, ale ono, jako, ono to je jakoby čtený, lidi to rádi poslouchají, a jako o tom to je, ale já nechci ublížit ani, já nechci ublížit Příbrami. A mě se o tom fotbale baví. Já nechci ublížit Příbrami, nikomu, mě to fakt mě to baví, jo, a jestli se někomu nelíbím, nebo líbím, to už je samozřejmě otázka. Nějaký sympatie nebo nesympatie, ale myslím si, že vždycky to chci říct tak, jak to chci říct. Moje žena říkala, že jsi sympaťák. Děkuju. Na zdraví. Ale víš co, to je takový to, pak my se vyjadřujeme k věcem, který jako... Hele, vyjadřuje se k penaltám. Vyjadřuje se k věcem, který jsou takový jakoby ošemetný. Já se k tomu nechci ani vyjadřovat. No, na to špatně pískat. Já vím, ale my musíme, že jo, protože to vidíme, jo. Chceme a chceš jakoby i pomoct nebo říct, hele, jak to bylo, ale já nikdy obhajuji ty rozhodčí, jo, že vlastně ono fakt jakoby ta setina sekundy a je vlastně to postavení toho hráče, jestli tam dá, nedá, jestli offside, neoffside. Pak jsou penaltové situace, ale jako je to hezký, mně se to líbí, jsme dobrá parta, no takže jako... Já jsem rád, že hlavně se liga dokončila. To jako musíme říct, že... A teď jsem zvědavý, jestli se odstartuje ta druhá, ta příští. No ona se odstartuje, ale druhá liga zase z mým účastníků. První liga 18, co to udělá, neudělá, rozhodlo se to. Myslím si, že to rozhodnutí nebylo úplně špatný, jo, protože tam byly velký tlaky, aby působilo Brno, víme, jo. A... Sigi, ať se nám to líbí nebo ne. Já jsem se rozjeli. Fakt musíme končit, protože vidím, že je ti zima. Ne, není mi zima. Já bych mluvil dál, ale byl jsem sestřížen, no, ale nebo jako by uškrtnout, ale já jsem rád. Režisér už mi křičí do ucha, že je konec. Ne, já jsem rád za pozvání. Sigi, já jsem rád, že jsi pozvání přijal. Doufám, že pivo chutnalo. Pivo chutnalo, ale já jsem furt mluvil, takže jsem se takhle, ty už si tři vypil při zápase, takže jo. Tohle je čtvrtý. No, já jsem zraněn a měl jsem za sebe náhrady a bylo to tady jako skvělý. Takže Sigi. Kámo, díky. Díky moc. Čau. Vám díky za pozornost a za týden zase pojďte na pivo. No, hlavně pojďte na pivo.